Superman! Superman! Zástupce oddílu DC! Pocházím z planety Omikron 8, z Perseje 9 a já vyhraju všechno. Jasně. Já jsem tady ten nejsilnější, nejlepší. Všechno, nejchytřejší. Ani žádný Batman nebo něco takového. Můžeme ho nemůžeme porazit. Já jo. Lehce tě porazit. Mako, si tady vyskakuješ. No co ty tu děláš? To je můj Leon. To je dobrý. To je můj. Já mám logo. Nemáš co dělat. Nemáš to. Chceš boj? Chceš se vám? Pojď. Kámen dušky, papír, teď.